Čau lidi, já jsem u dalšího videa, nebo u dalšího prvního mého videa na mém kanále, to Farming Simulator 2019. Před videem jsem si nakoupil pár věcí a jedno pole a myslím si, že bychom to mohli jít s váma sklidit. Ještě jsem si koupil motorovku, abyste abych vám ukázal, jak se tady dělají stromy. Takže budeme těžit stromy, obilí, budeme to sekat a když jste někdo zemědělec, tak to bude pro vás hodně dobrý. Když to už máte, tak druhý díl tady pokud vám to bude líbit, dejte 5 let. První díl Farmingu Simulator 2019 a i první moje video 5 lajků. No, první díl, no, středním hranice, co se bude. Sledujte 5 lajků, další díl vyjde hnedka, co tam těch 5 lajků dá. To si pište. Od vydání videa do týdnu 5 lajků. Jsem youtuber, který je hodně skromnej, do týdnu 5 lajků. Doufám, že to dáte, protože by to udělalo radost. A byl bych velice rád, dal bych to nějak na 10 minut, každý díl, tak se to nevadilo. Tak se na to můžeme rovnou blížit. To vypadá mláceně. To vypadá mláceně, když máte. Jo, to není hra zadarmo, ale tak si musíte kupit DVDčko na počítač. Což to jde i na Xbox. Já mám Platinum edici, říkám jenom, protože jsem tam úplně nechtěl. No, jestli chcete mu dát jiný videa, třeba reagovat na Fiziho, nebo na, nevím, Ondru Vlička, to udělám, reakci na Ondru Vlička a Fizi Style. OK, 5 lajků pro tady ty 3 věci. Další z toho je. Jsem trošku nechal, samolám. A pro to, jak budu reagovat na Fiziho a Ondru Vlička. Jeho cloud. OK? Díky. To dojedu a něco udělám. Udělám tohle. Prostě vezmu takhle traktor. Jdu s ním. Musím to škrtnout, nebo tady ten já nechci jako, tady ten. Co zapojím? Trošku, ale to nevadí tady moc. A chci ukázat, jak se dělají stromy. To bude fajn. Napište mi do komentářů, jestli chcete, nebo co bych tady měl změnit a takový. Jestli chcete zvuk, jestli chcete mě slyšet nebo ne, prostě napište do komentářů. OK? Tady tomu. Jo, takhle, dobrý. Takhle udělám si. No to takhle to nahnu. A takže leží to na myši a to padá, bacha, skvělá,
Tady to vezmu. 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 No to je docela náročné. Tady to vezmu. Plně mě štvou. Tady to vezmu. Tady to vezmu. Tady to vezmu. Tak takhle to vezmu, no. To nejde. Okay. Proto vezmu, ok. Jdu to dát sem, položím to. Myslím, že zase na tohle platu. A tím rozjíždím tohle. A tohle. Další kus. Tady to můžu nechat celé. Tam to dám sem taky. Ten vezmu, to je nějaké podpoře. Se docela divím, že to jdeš nějaké podpoře. Tak, vezmu to, dám to sem, no, jsem možná zahodil, ale to úplně, no, to ničemu nevadí, že ano. Takhle. Kombajn tak nám. Zaujím to sám třeba stranice, ničemu nevadí. Vík je příliš těžký, OK. Tak to vezmu, to bude ještě dobré. Tak tohle to ještě kámo, takhle to je větší než všechny oni. No, myslím si, že už to můžu dávat tam na volný, tady ty. Tak to pustím a takhle tam musím dát všechno.
No, po prvním stromku asi máme končit, když... No, s váma jsem tady byl já, pan Němec, přece jo, tady ten kanál se jmenuje nějak jinak, já vím, ale čím na to já, protože je to méně času, na kterým je přihlášená máma. A ta právě, jak to mám říct, když mám čas, tak tady prostě točím. OK. OK, to se nějak bublo, to není. Tolik kusů, kámo, nebo jsou malý, ale podá se to, že jo. Aspoň za něco, že jo. Aspoň trošku získáme peníze, budeme se moc kopit dalšího. Tak to tam. No, mám tu nejlepší. Co děláš, ty třeba pitomý, kámo? Někde má plný zásoby. No, tak ten nejlepší čas to ukončit. Ach jo. Tak, lidi, já už tady budu končit, zvládli jsme toho docela dost. Volník je na trošku plný kombajn, už je plný, takže vázelo toho docela dost do toho, že tady mám chvílku. No, já se s vámi tady loučím a mějte se, čau. No, až se nám to ukládá na 6, to je mega nice. A 12 minut, no, nevím, protože jsem dělal zbytečně, nevím, no tak, čau.